Dobrý den, vážená poroto, dámy a pánové. My jsme žáci základní školy Petřiny. Já se jmenuji Sára, toto je Julča, Terka a Míla. Chtěli bychom vám představit úžasnou paní Věru Čechovou, která si na nás udělala čas, aby se s námi podělila o svůj zajímavý životní příběh. Ten je ale tak moc obsáhlý, že jsme se rozhodli vám z něj říct alespoň některé okamžiky. Její příběh začíná 18.6.1934 v Prostějově, kde se narodila. Jako malá vyrůstala se svojí sestrou Libuší. Její otec byl pilotem a roku 1939 vstoupil do války, aby sloužil u RAF. Po otcově emigraci se matka s Věrou a sestrou Libuší přestěhovali do Prahy k babičce. Protože matka Věry byla žena pilota, musela chodit na výslechy a jednoho dne si pro ní přišlo gestapo. Věra a její sestra Libuše tedy zůstaly hlídány tetami a babičkou. Štěstí jim však přálo. Matka se vrátila ze Svatobořic na Štědrý den 1944 a nedlouho po skončení druhé světové války se vrátil i její otec. Ten získal práci v Praze jako pilot u československých aerolinií. Rok 1948 byl pro rodiče paní Věry Čechové veliký šok. Moci si ujali komunisté a její tatínek byl vyhozen z práce a nedlouho poté uvězněn na Kladně. Když paní Věra dokončila studium, chtěla jít studovat na gymnázium, ale režim jí to nedovolil. Věnovala se tedy alespoň studiu cizích jazyků. Po škole začala pracovat v bývalých závodech Kolben a Daněk, tehdy pojmenovaných Stalingrad, kde poznala i svého budoucího manžela. Nastoupila na pozici, kde díky své znalosti cizích jazyků pomáhala překládat knihy z angličtiny do ruštiny. Paní Čechová při našem setkání vzpomíná na dobu, kdy tajně na psacím stroji v kanceláři přepisovala zakázané texty Jaroslava Seiferta a jak byla strašně nervózní z toho, aby ji přitom nikdo nenachytal. Jak život ubíhal, udělala si paní Čechová průvodcovský kurz a jezdila jako delegátka s lazeňskými hosty na východ. Stalo se, že se někdo ze zahraničního pobytu nevrátil a emigroval. Tehdy se paní Čechová musela stejně jako její kolegyně na výslech, kde strávila mnoho hodin vysvětlování. Věra Čechová toho zažila mnoho. Válku, gestapo, revoluci. Není pochyb, že to neměla v životě lehké. Měli bychom brát paní Čechovou i další pamětníky, kteří přečkali válku a další režim jako posly, kteří nám, lidem z tohoto století, ale i dalším generacím dokazují, že lze přečkat i ty nejtemnější doby. Ti všichni si zaslouží mnohem více než jednu medaili za statečnost a odvahu v nelehkých časech, které prožili. A proto bychom chtěli paní Čechové ještě jednou poděkovat za její ochotu a čas, který s nám při projektu věnovala. Děkujeme. A jako poděkování bychom chtěli paní Věře Čechové předat květinu a její portrét s Václavem Havlem, jehož je velkou obdivovatelkou.